Dobrý den, já vás vítám na dnešním webináři. Vy jste v USA studovala angličtinu a pak jste v USA působila jako asistentka pedagoga, učitelka a koordinátorka cizinců. Můžete nám říct, jaká byla vaše zkušenost, když jste do USA přišla vlastně jako imigrantka v úvozovkách? Určitě. Tak já jsem do USA přišla v rámci výměnného programu Palackého univerzity, v rámci mého bakalářského studia. A to bylo na rok. A potom jsem se teda tam vrátila na magisterské studium na obor angličtina a angličtina co by druhý jazyk. Když jsme přijeli, tak ten první šok byl ten, že nás umístili do jednoho křídla toho kampusu. A to bylo křídlo, kde byli všichni cizinci, což z 16 000 studentů to bylo 100. Jo, takže všichni, a to bylo ještě tak bokem, bylo to krásné prostředí, ale bylo to mimo ten mainstream, jo, ten kampus a ten zbytek vlastně těch amerických studentů. A navíc tam spolu s námi byli studenti bilingvní, to znamená třeba studenti z hispánských komunit a tak, kteří přišli do Ameriky dřív a potom vlastně teda studovali normálně v Americe. Potom tam byli studenti, dnes bychom řekli, z LGBT community, pak tam byli studenti, kteří studovali mezinárodní vztahy, kteří hodně vyjížděli do zahraničí a tak. No a ta situace byla taková, že když jste řekl, že bydlíte na tom západním kampusu, tak ta reakce byla taková, jako že jo, to jste vy, jiní. Takže tam byl takový ten pocit toho vyčlenění. Jo? To znamená, že tady jsme my a tady jsou oni. Jo? A bylo to cítit v rámci té univerzity, nebyl to příjemný pocit vůbec. Vždycky jsme měli pocit, že se musíme jako když obhajovat, že jsme normální, jo? Že patříme do té univerzity. Takže tento pocit vyčlenění bych řekla, že jsem hodně zažila. A na jedné straně to budovalo tu soudržnost v rámci té komunity těch mezinárodních studentů a těch jiných studentů, ale na druhé straně to byla taková větší separace od toho mainstreamu. A to si myslím, že dlouhodobě, my jsme to zažili pouze třeba na období 1-2 let, ale když se to děje ve společnosti dlouhodobě, tak samozřejmě to může způsobovat ten pocit, že nedostatečnosti, méněcenosti, desiluze do budoucna a potřeby vyčleňovat se od zbytku té společnosti. Takže si myslím, že tohle to může způsobovat velké společenské problémy do budoucna. Proto bych byla proto, aby v současnosti tedy s ukrajinskými dětmi, abychom je opravdu začleňovali co nejvíce do prostě našich českých tříd a nevyčleňovali jim pouze třeba jednotlivé školy. Vy jste pak po studiích působila jako asistentka pedagoga a učitelka. Liší se nějak ta pozice od českých asistentů pedagoga, českých učitelů? Já bych řekla, že asi ne. Když jsem začala jako asistentka, to bylo ve státě New York. Já jsem vlastně měla vystudovaný teda ten obor, ale v Americe to funguje tak, že vlastně neexistuje federální systém vzdělávací. Tím pádem vy se musíte nechat certifikovat v každém státě zvlášť a jsou ty profesní certifikace. Jo? Takže já jsem čekala na tu profesní certifikaci. To jsou zkoušky? Mám si to představit jako zkoušky? Ano, jsou to zkoušky a zároveň vlastně oni vám to dané ministerstvo školství toho daného státu se projede vlastně vaše podklady, vaše transkripty, prostě, které jste ze studia a tak dále a řeknou vám, jestli teda vyhovujete jejím požadavkům anebo jestli si potřebujete ještě něco dodělat. Většinou to funguje tak, že vám řeknou, ano, vydáme vám prozatímní certifikaci a pak teda si musíte ještě dodělat 2-3 kurzy na univerzitě, ty si zaplatíte a potom my vám dáme tu stálejší certifikaci. To jsou kurzy na didaktiku? To jsou různého typu. Jo? Může to být metodika, může to být kulturní povědomí, můžou mít pocit, že nemáte dostatečně kurzů v psychologii a tak dále. Jo, takže každý ten stát si nastavuje své vlastní standardy na to pro své učitele, pro certifikaci svých učitelů a vy je musíte odpovídat. A když teda nekorespondují, tak vám teda vydají částečnou certifikaci nebo prozatímní a potom můžete teprve, až si
si teda uděláte tyto kurzy, ukážete jim, že, jste, že je máte z té univerzity, tak pak vám dají certifikaci na učení stálejší, ale ta je většinou pouze na 5 let a pak musíte znovu. A nakonec jste působila jako koordinátorka pro cizince. Co si pod tou pozicí mám představit? Ano, v podstatě záleží na školním okrsku nebo obvodu, jak je velký. To znamená, někdy je to kombinovaná pozice učitele angličtiny, co by druhého jazyka, a zároveň administrativy. V době, kdy já jsem teda byla v, nebo působila na těchto pozicích, tak vešel v platnost zákon No Child Left Behind v roce 2001. To je jako, že žádné dítě nezaostane za prezidenta Busha mladšího. A to znamenalo, že my jsme museli vysledovávat i různé prostě informace o tom, jak se ty děti dostaly do Ameriky a tak dále. Museli jsme být v kontaktu i s imigračními úřady a tak. Takže tam byla velká administrativa tohoto typu. Ale zároveň to může být i administrativa pro uspůsobení standardizovaných testů pro děti cizince a tak dále. Takže člověk byl zodpovědný za tyto administrativní věci. Byla tahle pozice přínosná pro ty děti cizinců? Určitě byla. Protože měli pocit podpory. Měli pocit, že je tam někdo, kdo za nimi stojí, kdo jim může pomoct. Nebyli vhozeni pouze takhle do systému. A to byl i záměr té legislativy No Child Left Behind, protože před touto legislativou vlastně některé školní okrsky, kde sem tam přišlo nějaké dítě, nemělo žádný systém, jak těmto dětem pomáhat, aby se úspěšně zapojili do toho amerického vzdělávacího systému a do společnosti. Zákonem No Child Left Behind se tohle změnilo a tento zákon vlastně udělil povinnost všem školám poskytovat rovnocenné vzdělání, a to všem dětem bez ohledu na jejich jazykovou vybavenost. A to znamenalo, že vlastně opravdu tady mohli potom ty okrsky, přišly tam i finance, samozřejmě do těch školních okrsků mohli nabírat učitele angličtiny, co by cizích jazyků. A dneska to funguje tak, že většinou každá škola má jednoho učitele pro angličtinu, co by druhý jazyk, aspoň jednoho, záleží na velikosti škol. Některé jsou mega školy, ty střední, tak tam mají třeba 3-4. A zároveň teda jsou tam i potom koordinátoři na úrovni těch jednotlivých okrsků. Jo, takže tam může třeba jeden koordinátor a má pod sebou několik učitelů angličtiny, co by druhého jazyka, kteří působí na těch jednotlivých základních středních školách. Vy mluvíte stále o tom systému. On teda v Americe vznikl před více jak 20 lety. Ano. Je úspěšný? Je, po těch 20 letech? Je úspěšný. Úspěšný rozhodně je. Já to vidím třeba na příkladu, můžu uvést příklad mých studentů ze střední školy. To jsem působila ve státě Michigan a ten okrsek byl, nebo ta střední škola, kde se nacházela v takovém okrsku, kde byla tradičně arabská komunita. Arabská ve smyslu křesťanů z Chaldejců z Iráku. Ale zároveň tam přicházeli i potom studenti později z bývalých sovětských republik. A vlastně dodnes jsem v kontaktu se dvěma studenty, kde jsem měla pocit, že opravdu ta moje pozice jim pomohla, protože jsem je mohla vést úplně od začátku a opravdu posouvat je v tom, jak zvládají tu angličtinu. Až k tomu, že vlastně jeden dneska pracuje pro Department of State v Americe, což je vlastně ministerstvo zahraničí. A protože byl z bývalého Sovětského svazu a měl rusky, tak samozřejmě se uplatnil. A druhá teda, ta je dnes zdravotní sestra, velmi dobře vystudovala a chce být snad lékařkou, ještě chce jít studovat dál. Takže a neustále jsem s nimi v kontaktu a v podstatě jako ta zpětná vazba je, že mi děkuji za to, co jsem je naučila a tam, kde dnes jsou. A to je velice uspokojující pocit pro, si myslím, jakéhokoliv pedagoga. To je ten nejlepší pocit. Já to nechci vůbec snižovat. Je to ale ta osobní rovina. A co se týče té globální úrovně, tak byl tenhle program nebo je hodnocen jako úspěšný? Určitě je. Myslím si, že kdyby nebyl úspěšný, tak by se tak nerozšiřoval po Spojených státech. Ale musel se modifikovat. Jo, byly tam různé modely.
Byl tam model, tady před No Child Left Behind, byl ten model, oni tomu říkali swim or sink, tedy plav nebo se utopíš, to znamená, záleželo na jednotlivých vyučujících, jak to zvládali, na ambicích těch daných studentů, kteří přicházeli. Ale potom se teda později v těch 80. letech začal uplatňovat systém pull-out. Pull-out systém je ten, kdy vy vlastně jste jako vyučující a berete si, vytahujete ty studenty z hodin. To znamená, místo hodiny češtiny mají, nebo teda angličtiny tam, tak mají s vámi tu hodinu angličtiny jako druhého jazyka. Jo, a teď různé okrsky to dělali různě, buď to bylo individuálně, nebo to bylo v malých skupinkách, nebo to bylo na úrovni rozvrhu, kdy opravdu vlastně ten kurz angličtiny jako pro začátečníky, nebo středně pokročilé, nebo pokročilé, byl ekvivalentem jejich normální angličtiny pro první nebo druhý ročník a tak dále. Jo, takže tam to fungovalo tímto stylem a potom teda tam bylo takzvané, ten pull-out se používal i na takové, jako když doučování vlastně těch jednotlivých předmětů. Hmm. Jo, to znamená, že část jsem učila třeba tedy tu angličtinu, co by druhý jazyk, takže tam jsme se zaměřovali na jazyk, ale potom mi ti studenti chodili z těch jednotlivých hodin a dělali jsme spolu třeba, já nevím, vlastivědu. Jo, nebo jsme dělali přírodopis a tak. A vlastně tam bylo potřeba to zjednodušovat, redukovat a uspůsobovat. Mm-hmm. A to byla úzká spolupráce mezi mnou a těmi vyučujícími. Mm. Jo, no a dnes už to je teda na jiné úrovni a dnes je to model SIOP, v kterém se teda vyškoluje čím dál více vyučujících, aby byli schopni zkombinovat jak teda ten obsah té látky, tak tu jazykovou stránku. O tom budeme mluvit za chviličku. Ještě se zeptám na jednu otázku. Pokud bychom o nějakém systému výuky pro cizince měli přemýšlet, tak jaké by měl mít podle vás znaky? Na co by se u takového systému nemělo zapomenout, aby byl úspěšný? Mm-hmm. Tak v prvé řadě bych se zmínila, zase se vracím k tomu začlenění. Jo? Myslím si, že by nebylo dobré, aby to byla jenom jedna škola, která se na to zaměřuje. Jo, já chápu, že z pragmatického hlediska je asi jednodušší, když je to jedna škola na druhé straně. Nesoustředovala bych cizince pouze prostě do jedné školy tak, jak se to nyní děje v určitých městech. Proč byste preferovala to, že by ti cizinci se vzdělávali ve větším množství škol, než v nějakých vybraných? Mm-hmm. No, ono to souvisí právě s tím pocitem, aha, on chodí na tu školu, aha, to je ta škola. A je to ta samá zkušenost. Jakoby ghetto. Ano. Je to ta samá zkušenost v podstatě, no nemusí to být ghetto, jo, ale je to ta ostrakizace prostě vy a já, jo, nebo my a oni. Jo, a tady dochází i potom k takovým tlakům v podstatě společenským, nebo které si myslím, že můžou mít negativní dopad dlouhodobý. A my se na to musíme dívat z toho pohledu, že ty děti tady, nebo ty žáci a studenti tady u nás budou dlouhodobě. Ty výzkumy ukazují, že opravdu žáci v těch zemích hostujících z 2/3 zůstávají, pouze 1/3 se vrací a buď tu zůstávají, anebo zůstávají delší dobu. Jo, protože se prostě nemají kam vrátit. Takže proto si myslím, že je to potřeba teda opravdu řešit z takového makro pohledu a je potřeba teda ty děti začleňovat do těch jednotlivých škol. Dobře. Jo, a ne je vyčleňovat. Tak to je jedna podmínka? To je ještě jedna. Nějaké... Další, jo, určitě bude to chtít zakotvit legislativně. To si myslím, že to je v současné, jenom uvedu příklad, v současnosti třeba syn, když jsme se vrátili ze zahraničí, tak vlastně začal chodit do 7. třídy a první rok ho neklasifikovali. Jo, takže to bylo pouze verbální klasifikace, ale od 8. třídy už byl považován jako normální další české dítě. Mm-hmm, tak to se řeší, k tomu Lex Ukrajina už, ano, tahle takže... problematika taktéž a ano. Ještě nějaké podmínky? Mm-hmm, rozhodně, no a pak bude chtít, rozhodně bude potřeba nastavit osnovy pro češtinu, co by druhý jazyk,
ale zároveň i metodiku, jak upravovat obsah těch předmětů nebo obsah látky těch jednotlivých předmětů pro děti cizince. A to se dostáváme k tomu modelu SIOP, o kterém jste se před chviličkou zmínila. Mohla byste nám ho popsat? Co je jeho podstatou? Určitě. SIOP je zkratka pro Sheltered Instruction Observation Protocol, což je hrozný výraz, ale je to hodně složité, ale je to v podstatě systém takové, takzvané shelter znamená skrýš nebo úkryt v angličtině, to znamená taková ochrana, chráněná výuka. A je to výukový model, který v podstatě kombinuje jak obsah učiva s jazykovými cíly. A je to podobné systému CLIL, ale s kterým myslím naši pedagogové mají zkušenost, ale liší se od něj. A liší se od něj v tom, že většinou CLIL funguje v bilingvních prostředích nebo v bilingvních školách, kdežto SIOP je spíš nástrojem, který i CLIL někdy využívá. Ale jde o to, že vlastně tady my musíme, nebo SIOP se soustředuje na to, jak uspůsobit tu výuku pro děti cizince tak, aby byla co nejvíce srozumitelnější a aby vlastně mohli se učit obsah, nebo aby pochopili obsah té látky v tom daném druhém jazyce. Takže SIOP tady tohleto kombinuje a myslím si, že to kombinuje velmi dobře. Mohla byste uvést nějaký konkrétní příklad, třeba právě v těch jednotlivých fázích při přípravě hodiny, pak ano. Té vlastní výuce? Určitě. SIOP má 8 základních komponentů. Já je teď nebudu vyjmenovávat, budou v mé prezentaci, ale asi bych vypíchla takové ty 3 hlavní, které si myslím, že by přišli vhod nebo mohli naši vyučující použít hned. A to je příprava hodiny. Většina vyučujících ví, s čím jde do hodiny. Jo, nebo buď pokud to nemá napsáno přímo, tak to tak nějak jako podvědomě ví, co tam bude učit. Když pracujeme s dětmi cizinci, tak zde je potřeba, abychom si to vědomě řekli, co to bude a vědomě si to promysleli předem. To znamená, první věc je, co chci dnes ty své žáky naučit. Položit si úplně jednoduchou otázku a jaký chci z toho mít výstup. Jak si to ověřím, že to pochopili, že tomu rozumí. A zde se potom tady definují ty obsahové a i ty jazykové cíle. Uvedu příklad, dcera teď měla ve 4. třídě, dělali fotosyntézu nedávno, tak jsem jí pomáhala. Takže uvedu to na tomto příkladě, jak by se tato hodina dala upravit. Pro české žáky, když si řeknu, co je dneska chci naučit, jaký bude výstup, tak co je chci naučit, je to fotosyntéza. A dobře, jaký bude výstup? Výstup bude ten, že žáci na konci hodiny mi písemně shrnou ten princip fotosyntézy. Což pro české žáky by neměl být problém. Pro děti cizince, tak ti například si řeknu, dobře, tak ty nebudou schopni mi to shrnout. Rozhodně ne verbálně, ani písemně. Takže jak na to? No, mohu jim to dát například zahrát, že mi to předvedou pohybem. Existuje metoda Total Body Response v angličtině, kdy když mám 3 žáky, tak jeden působí jako slunce, druhý působí jako rostlina, třetí to ukazuje. A oni u toho můžou používat jednoduchou slovní zásobu a na tom mi předvedou prostě, jak ta fotosyntéza funguje. Nebo jim to můžu dát namalovat, můžu udělat jednotlivé kroky. Existují výborné grafické organizéry, já o nich budu mluvit později, které například vlastně máme takové škatulky a používá se třeba na příběh, jo, na sekvenci příběhu. Takže to samé já mohu použít na vysvětlení té fotosyntézy, co je první krok, co je druhý, co je třetí a tak dále. A tak to ji upravím. Další součástí té přípravy hodiny je to, že si řeknu, že to vlastně zredukuju celé na ten jeden koncept. Jo, že nemám několik cílů, ale mám pouze jeden. No a za další používám hodně doplňkových materiálů a to jsou
Prostě můžeme používat samozřejmě internet, obrázky z toho, ale dobré jsou i manipulativní věci. To znamená, tady u té fotosyntézy já vím, že dcera měla takovou hru, kde jsou magnetky a skládají se z toho různé tvary. Tak i když to mám doma, tak jim to přinesu, ať mi tu rostlinu nebo to slunce, ať mi to z toho vymodelují. Jo? Takže chce tam trošku kreativity, ale chce to vizuální věci, věci, s kterými mohou manipulovat. A hodně, a samozřejmě to audio dostávají neustále v tom druhém jazyce. Takže to je příprava hodiny. To je první věc. Takže tyto tři věci by v podstatě ten učitel, o nich by měl zapřemýšlet. Co naučím, jaký bude výstup, jak to zjednoduším na jeden koncept a jaké pomůcky k tomu budu potřebovat jiné než slovo. Ale ono to slovo bude důležité, takže bude. Jaký by ten slovník měl být? Ano, takže to slovo, já jsem si, tady mám takový připravený, takový náčrt fotosyntézy a tam v podstatě, ten jsem vytvořila během asi 2-3 minut, kdy jsem si sedla a řekla jsem si, co jsou nejdůležitější slova, která ten student, ten žák bude potřebovat k tomuhle konceptu. A vlastně já zjistím, že ten koncept můžu vysvětlit na nějakých 5 až 10 slovech. Jo, a ta slova si jakých vlastně... například? Takže například u fotosyntézy to může být světlo, teplo, listy, rostlina, slunce, chlorofil, kyslík, dýchat. Jo, taková jednoduchá slova. A pomocí těchto slov vlastně ti žáci mohou pochopit celý ten koncept. A jak se naučit tahle slova, těch 10 slov, která jsou v případě fotosyntézy důležitá? Jasně. Takže my se dostáváme se i k té druhé nebo k tomu druhému prvku toho SIOP modelu, a to je srozumitelnost. A v rámci srozumitelnosti právě předučujeme tu slovní zásobu. Bylo by dobré naučit ty děti cizince tomu, že když přijdou do třídy, tak už mají někde v nějaké části místnosti nebo na tabuli nebo na projektoru seznam těchto slov. Oni přijdou, sednou si a už automaticky, a tady by bylo výborné teda technické podpory za covidu, děti, kteří neměli přístup k technologiím doma, tak se jim půjčovali iPady, tak to by bylo výborné, pokud by škola mohla zapůjčit těmto dětem například iPad, pokud teda nedovoluje mobilní telefony, vím, že některé školy to nepovolují, a nebo teda udělat výjimku pro tyto děti, aby si mohli stáhnout nějakou aplikaci, aby si to mohli přeložit. A oni si to přeloží, těchto 10 slov si přeloží do svého rodného jazyka a většinou velmi dobře, co se nám se osvědčilo, fungovaly takzvané předmětové slovníčky, kdy vlastně ty děti si tyhle slova psali, ale píšou si je, ten sešit si vezmou, otočí si jej, tu stránku si takhle přeloží, takže tam budou dvě půlky, na jednu stranu si to napíšou česky, na druhou stranu si to napíšou teda anglicky, ukrajinsky, pardon, a vlastně vytváří si svůj vlastní slovníček pro ten daný předmět a kdykoliv se k němu můžou vrátit. Takže to je ta srozumitelnost předučení tedy té slovní zásoby. Další části nebo dalším, co bych chtěla zdůraznit v rámci té srozumitelnosti, je, že se kombinují teda různé ty módy. Jo, to znamená vizuální, audio, pohybová stránka, prostě a hlavně u těch menších dětí. Zahrát to, ukázat nohy, ruce, všechno, co pomáhá a k tomu dodat ale to slovo. Tak to si myslím, že je velmi dobře funguje. A další věc je říct těm dětem, co budou dělat a ty úkoly jim říct jasně, aby věděli, co se od nich očekává na konci té hodiny. A teď ta srozumitelnost přichází v tom, že často pedagogové řeknou instrukci a je strašně dlouhá. Jo, ono to funguje i u těch českých dětí nebo anglických, amerických dětí, jo, že to často nepochopí. Takže tu větu, tu instrukci zredukovat na 2-3 slova a napsat je na tabuli, jo, co mají dělat a co se po nich bude chtít. Další věc je řeč, upravit svou řeč. A to je pomalu,
opakovaně a se zřetelnou výslovností. Jo? Byla jsem ve škole, v jedné z pražských škol, a byla jsem svědkem, kdy vietnamská holčička, která byla ve škole asi půl roku, tak paní učitelka měli matematiku a paní učitelka se na ní obrátila a chtěla po ní odpověď. Holčička neodpovídala. A paní učitelka to vyřešila stylem nahlas, třikrát za sebou a důrazně. Jo? To znamená, paní učitelku nenapadlo v ten moment, že to není obsahový problém, ale že ten problém je jazykový. Jo? Takže opravdu upravovat tu svou řeč i na jednoduchá slova, fráze, místo dlouhých vět. U toho příkladu fotosyntézy, když se bavíme o té fotosyntéze, tak třeba u českých dětí, když teda, jo, často se pedagogové řeknou, dobře, tak tady ti ukrajinští děti, kteří přijdou, tak teď jako jim to bude trvat, než si to prostě přeloží a tak dále. Jo, tak jednoduchá věc. Těm českým dětem jim to vytisknu, oni si to rozstříhají, těch samých 10 slov, a ono to i tak jako působí motivačně pro ty české děti, kde se jim rozhodí, budou ve skupinkách, tam se rozhodí ty kartičky, nebo oni si je nastříhají a z nich oni vytvoří si ten koncept, jim se řekne, budeme dneska dělat fotosyntézu, jo, když se jim to představí na začátku. Mm-hmm. A potom se po nich bude chtít, aby oni ten proces vlastně vymysleli. Z těch slov vytvořili to, jak to funguje. Mm-hmm. Jo, a mezi tím, co tyto české děti takhle pracují, tak ty ukrajinské děti si mohou vyhledávat tu slovní zásobu. Když skončí, tak se připojí k těm českým dětem, mm-hmm. a tam můžou se zapojit pomocí toho, že to namalují. Jo, nebo že opět, jo, to, co můžou udělat, mm-hmm. ale zároveň vlastně už oni slyší ten input, ten audio input od těch českých dětí a tím pádem slyší už ta slova v kontextu, jo, což je výborné. Jo, takže takhle se to dá hezky zkombinovat. A ty americké výzkumy ukázaly, že vlastně ta metodika toho SIOP modelu a té metodiky angličtiny, co by cizího jazyka nebo co by druhého jazyka, vlastně zlepšuje výsledky i těch ostatních dětí. V čem? Jak je to možné? Zlepšuje ty výsledky v tom, že vlastně oni lépe rozumí tomu konceptu. Pokud je to třída společná. Ano, pokud jsou zařazeni do stejné třídy. Takže má to jakoby dopad i na ty... Ano, má to dopad i rodilé mluvčí. Na rodilé mluvčí a na tom, že vlastně dostávají lepší známky z těch testů, protože tomu líp rozumí, protože si to víc osahají a protože prostě to zažijí. A to je ten srozumitelný input. Mhm. No a s tím souvisí teda poslední věc, a to je ta interakce. A to je, že při této práci se hodně pracuje ve skupinách. Jo? Výzkumy v Americe ukazují, že běžný učitel mluví 70 až 80 % hodiny, 20 až 30 % hodiny mluví děti. Je tendence, nebo je nevíte, dobré... Nevíte, jak je to u nás v českých školách? To bohužel nevím. Dobře, to tak bohužel... ono to nebude... Moc odlišné. Asi ne, předpokládám, že to bude obdobné. A bylo by dobré teda ten poměr zredukovat. Jo, lépe řečeno, je tendence ta, aby víc dělali děti než ten učitel, takzvaně. Jo, že ten učitel tam pouze slouží k tomu, aby je naváděl, dával jim instrukce, ale oni vše dělají sami. No a tady ale v těchto skupinách teda je důležitá jedna věc a to je třeba promyslet ty skupiny, aby fungovaly. Jo, je to princip kooperativního učení, nebo v angličtině se to teda tomu říká cooperative learning. A tam je potřeba říct si, koho přidělit ke komu. Jo, to znamená mít skupinky a ty ukrajinské děti tam zařadím, ale bylo by dobré, aby v té skupince bylo dítě, které teda je ochotno pomáhat, jo, takže, a může sloužit i jako takzvaný buddy. Ale také pozor. Jakoby parťák toho ukrajinského dítěte. Ano, parťák toho ukrajinského dítěte, jo, ale zase... A kdo by takovéhle dítě mělo být? Tak většinou ty děti, když se jich člověk ptá, kdo by chtěl pomoct, jo, tak ne dlouhodobě, ale třeba na týden, jo, nebo na jeden den, jo, prostřídat ty děti tak, aby jim vlastně, aby těm cizincům pomáhali a tím se oni s nimi samozřejmě seznamují a poznávají je a tím se začleňují do toho kolektivu. Takže mít nějakýho parťáka, v
té skupině? Ano. A koho ještě? Jak by ta skupina měla být sestavena? Mm-hmm, určitě. Tak ještě by bylo ještě je dobré dávat si pozor teda na to. Tady v případě těch ukrajinských dětí, často my máme v Praze hodně dětí i z ruských rodin. Jo, a tady si myslím, že je hodně důležité, aby tam nedocházelo případně k nějakým střetům. Takže já jsem to zažila v Americe, když jsem učila, tak jsem učila děti z bývalé Jugoslávie a když jsem měla děti z Chorvatska a Srbska, tak k těm střetům docházelo. Tady radím teda, než je dám do té skupiny, proto říkám promyslet si tu interakci, spojit se s rodiči, a to i třeba těch ruských dětí, jestli jim to nevadí, jestli by byli ochotní teda pomáhat těm dětem z té Ukrajiny a tak dále. To samé samozřejmě s těmi ukrajinskými rodiči, pokud neumí česky, tak přes tlumočníka samozřejmě, nebo někoho z rodiny, nebo známého, kdo umí česky. Takže tady bych hodně, to složení té skupiny je opravdu hodně třeba promyslet a potom to střídat. Dále se dá, samozřejmě se dá pracovat také ve skupinkách nebo ve dvojicích, jo, takže nebo když pracují třeba cizinci, tak můžou pracovat ve dvojici, zatímco ty české děti pracují na nějakém jiném úkolu, to znamená třeba si něco si čtou, jo? Když si teda něco mají číst, tak ty cizinci na tom pracují ve dvojicích, pokud jsou teda dva z toho daného jazyka. A zase opět jim se teda to zjednodušeně řekne nebo zjednodušeně napíše ta instrukce na tabuli a potom se vlastně můžou připojit zase k té skupince těch českých dětí. Jo, takže jako odděleně částečně, ale zase takže odpojovat a zapojovat. Jo, tak, aby se nikdy necítili vyčleněni. Myslíte si, že by se pedagogové měli ve výuce češtiny jako cizího jazyka proškolit, nebo to zvládnou prostě s existujícím vzděláním? Mm-hmm. Myslím si, že by se měli proškolit. V Americe vlastně existuje ten systém, a i já, když jsem působila na těch školách, tak jsem měla dvě certifikace. Jedna byla na výuku angličtiny pro rodilé mluvčí a jedna byla na výuku angličtiny coby druhého jazyka. Takže myslím si, že ano. Že to je jiný obor. Je to metodika je jiná, nebo aspoň částečně jiná. Takže rozhodně v češtině, coby cizím jazyce, by to proškolení bylo potřeba. Někteří vyučující ale už s tím zkušenosti mají, protože například učí nebo doučují třeba i děti cizince. Jo, takže na tom by bylo dobré stavět na jejich zkušenostech. Zároveň si myslím ale, že je dobré proškolit právě i pedagogy ostatních předmětů v tom, jak přistupovat a jak modifikovat ty hodiny nebo přizpůsobovat ty hodiny, nebo jak zabudovávat do těch hodin ty jednotlivé opory tak, aby úspěšně začlenili ty děti, pro něž je teda čeština druhý jazyk do své výuky. Takže to je to zjednodušení, to je ten slovník. Ano, to jsou těch principů je několik, na to by asi to by bylo o dalším webináři. Jsou ještě nějaké další praktické tipy, které byste na základě vaší zkušenosti českým učitelům doporučila, když mají ve třídě Ukrajince? Mm-hmm, určitě. Jedna věc, a to je, angličtina na tomu říká wait time, což je čekání. Spoustu učitelů, i já to dělávám, že položím otázku a když tu otázku položím, a teď tohle to není jenom nyní, když ti Ukrajinci teď přijdou do našich tříd. To znamená, že tohle se dá použít i jako dlouhodobě, jo? Že když už i budou rozumět nebo budou mluvit lámanou češtinou. Tak kdykoliv, když jim položím otázku, počkám a u českých, u rodilých mluvčích se říká 5 sekund, u těch nerodilých mluvčích 10 sekund. A já to dělám tak, že já si počítám v duchu. Jo? A je dobré to říct i těm ostatním dětem, aby se nedivili, anebo aby to do toho neskákali, teda tomu vyučujícímu, tak je na to připravit. Jo? A říct si, dobře, udělat si pravidlo, fajn, takže když já položím otázku, tak chvilku počkáme. Každý si napočítá do 5, nebo každý si napočítá do 10. A ono se to stane pravidlem celé třídy. A dává to tomu dítěti, tomu českému dítěti, to dává možnost sformovat myšlenky, tomu ukrajinskému dítěti nebo tomu cizinci to dává možnost
pohledat ty slova, jak se chce vyjádřit. Jo, takže to je jedna věc, která funguje velmi dobře. No a další věc, co bych doporučila, je takové to kulturní, to souvisí s kulturním povědomím. To, co my Češi považujeme za automatické, automatická znalost dítěte třetí třídy, dejme tomu, není pro to ukrajinské dítě automatická znalost. To znamená vždycky se zamyslet nad tím, aha, položit si otázku, bude to dítě vědět? Nebo má už tuhle tu zkušenost? Jo? A to teda zase to souvisí s tím SIOP modelem, kdy stavíme na těch dřívějších zkušenostech a zážitcích. Takže to si myslím, že je hodně důležité. A pokud mám pocit, že teda by to dítě to mohlo být jinak, nebo že to má zažité jinak, tak dá tam ty opory, aby to pochopilo, co má dělat, případně se spojit s rodiči nebo přes tlumočníka a tak dále. Na konci výuky je většinou nějaké hodnocení. Jak byste postupovala v případě hodnocení Ukrajinců? Během výuky rozhodně formativně. To znamená, já nevím, třeba jeden takový příklad. Formativní hodnocení má pravidlo semaforu, jo, a tam vlastně máme zelenou, červenou a zelenou, červenou a žlutou. No a když nerozumím, tak zvednu tu červenou. Když mám otázku, zvednu oranžovou. Jo. Tohle může fungovat i s těmi ukrajinskými dětmi, jo, kdy vlastně to dítě potřebuje pomoc, ta nerozumí, ale zároveň zase opět nedávala bych to pouze teda tomu českému dítěti, jo, udělala bych to jako plošně, prostě pro celou třídu a ono to může fungovat velmi dobře a opět vlastně tím pádem dostanou pomoc i ty české děti, které často nerozumí a my to nevíme jako pedagogové. Takže během výuky neustále hodnotím vlastně, jak moc ty moje děti rozumí. Jo, a když je to práce ve skupinkách, tak zase obcházím, ptám se otázky a získávám tu zpětnou vazbu od nich. Přehodnocuji, upravuji a opět přeučím, pokud je třeba. Jo, takže takhle funguje to v rámci výuky té dané hodiny. Na konci hodiny tam se dá udělat takové jednoduché, zase si můžu získat nějakou zpětnou vazbu a to tím, že si udělám v tom anglo-úzusu nebo školním úzuse se často používají dvě známky, nebo se hodnotí dvě věci, ne známky, dvě věci. Je to snaha a je to ten obsah, to porozumění tomu obsahu. Takže si můžu udělat škálu 1 až 5 se smajlíky a to dítě mi zakroužkuje. Jak moc jsem se nesnažil? Nebo snažila. A potom, jak moc jsem porozuměla fotosyntéze, dám příklad. Jo? Samozřejmě musí se s nima pracovat, aby to dobře uměli používat a tak. Jo? Ale je to opět určitá zpětná vazba pro mě. Jo? A potom teda v rámci dětí cizinců si myslím, že velmi dobře fungují portfolia. Jo, portfolia studentských prací, kdy prostě tam, protože formativní hodnocení je založeno na tom, že to dítě se vyvíjí. Jo, že ne, že napíše test, ono mi ho veme, hodí mi ho do koše a už ho v životě neuvidí a jestli to ví, to nevím, jestli to chápe. Jo, to je výuka založená na takzvaném produktu, orientace na produkt, na ten výkon. Jo, ale formativní hodnocení pracuje na tom, že neustále hodnotím, získávám zpětnou vazbu, přeučuji a vlastně posouvám to dítě dál. A v rámci tohoto procesu mohu získávat různé způsoby hodnocení, to znamená, u těch ukrajinských dětí, když máme tu fotosyntézu, kdyby mi to namalovali, ten princip, tak už mám jeden, už je to vlastně důkaz toho, že to dítě to třeba chápe, nebo do jaké míry to chápe. Jo, potom a tohle sbírám během toho pololetí, dám příklad, a tam krásně můžu vidět i to, že ten vlastně, vývoj. Ano, ten vývoj, že vidím, že tady mi dalo jenom 5 slov, ale tady už mi píše lámanou češtinou. Jo, takže tam mám ten jazykový cíl, no a zároveň vidím, jak moc chápe ten koncept. Ten obsah toho předmětu. Ano. Jak se vám podařilo učit angličtinu v Americe pro rodilé mluvčí? No, to byla výzva.
To byla výzva, protože já jsem přicházela z toho českého prostředí, gymnaziální prostředí, ještě výběrová škola, jo, jazykovka a tak dále. Takže jsem musela hodně upravovat a vlastně zjistila jsem to, že opravdu musím brát ty děti tam, kde jsou. Nemůžu mít předpřipravené cíle, které je chci naučit, když jsou, tak je musím silně upravovat. A musím je upravovat na základě toho, jaké mám složení té skupiny. Jo, takže v angličtině se tomu říká, že berete, you take the people where they are. Takže vezmete si prostě tam, kde jsou, zjistíte, kde jsou a pak si nastavíte ty opory tak, abyste je dostával postupně výš. Já moc děkuji za rozhovor. Máte na závěr ještě nějaké, řekněme, poselství nebo doporučení pro české učitele? Na závěr, teď si představme, že jsme tady ten český učitel, kterému přišla včera nějaká holčička z Ukrajiny do třídy, on s tím nemá moc zkušeností. Jak by měl začít, když se do téhle situace dostane? Lidský přístup. V prvé řadě nebojme se ukrajinských dětí. Jsou to lidé, jako my všichni ostatní. Často bohužel vzniká je tady taková negace, jakože Ukrajinec rovná se dělník ze stavby, jo? Ale ono ten dělník ze stavby může být právník, může být inženýr. Jo? A takže to samé jsem zažila já v té Americe, ta holka z východu, z té východní Evropy. Jo? Takže lidský přístup, berte je jako prostě normální lidi z masa a kostí. A hlavně si myslím, že tady je potřeba jako ukázat to, že jsou tu vítání, že jim chceme pomoci. To si myslím, že ten psychologický faktor je úplně asi ten nejdůležitější v ty první dny. Děkuji moc za rozhovor. Není zač, děkuju.